Slunce je hvězda ve středu sluneční soustavy. Jde o hvězdu nejbližší Zemi. Vzdálenost mezi Sluncem a Zemí je 150 milionů kilometrů. Spolu se sluneční soustavou obíhá okolo středu Mléčné dráhy rychlostí 220 km za sekundu. Jeden oběh tak trvá 226 milionů let. Solar Orbiter je velká evropská mise ke Slunci. Je to kosmická sonda, kterou realizovala Evropská kosmická agentura ve spolupráci s NASA. Na palubě této sondy je celkem 10 přístrojů, které mají hlavní cíl komplexně studovat sluneční aktivitu, zejména sluneční erupce a výrony sluneční hmoty směrem do okolí Slunce až k Zemi. Toto je klíčové pro pochopení vlastně procesů na Slunci, ale i procesů v heliosféře, šíření těchto procesů heliosférou, my tomu říkáme kosmické počasí. A také je velmi významné, že ta sonda vlastně poprvé nám umožní pozorovat sluneční póly, což ze Země nelze. Naše Slunce je velmi důležitým tělesem pro rozvoj životních forem tady na Zemi, ale také je zdrojem téměř veškeré energie, kterou jako lidstvo využíváme, s výjimkou energie jaderné. Ovšem může být i nebezpečné, protože eruptivní procesy na Slunci jsou spojovány také s poruchami v zemské magnetosféře, díky nímž můžeme například pozorovat pěkné polární záře. Ale dochází také k výpadkům rádiového spojení, poruchám na dálkových rozvodech elektrické energie a dalších podobných efektů. My se tedy snažíme tyto eruptivní procesy pochopit, abychom je snad dokázali v budoucnosti předpovídat a také předcházet jejich důsledkům. Ústav fyziky plazmatu se účastnil mise Solar Orbiter skrze projekt METIS. Projekt METIS to je vlastně koronální dalekohled, který se skládá z dvou takovýchto asférických zrcadel anulárního typu. Tvar tohoto zrcadla je také velice přesný. Optický průměr tohoto zrcadla je asi 220 mm a jeho přesnost je asi 20 nanometrů. Pokud bychom přeškálovali tuto hodnotu do velikosti například Máchova jezera, tak rovinnost Máchova jezera musí být menší než 0,2 mm. Pro projekt METIS se realizovalo několik sad těchto zrcadel. Každá ze sad byla určena pro jiné testy. Jedním z těch testů byly například strukturální testy. U těch se ukázalo, že původní struktura zrcadel je velmi podhodnocená. Tím následkem došlo k zesílení struktur tak, aby při startu rakety zrcadlo vydrželo. STIX detekuje rentgenovou emisi ve formě spektra, tedy množství rentgenových fotonů v závislosti na jejich energii. Technologie přístroje umožňuje také rekonstruovat tzv. Snímek rentgenovské emise ve sluneční atmosféře. Oba typy měření se pak používají ke studiu urychlených částic. Přístroj STIX byl uveden do plného provozu během přibližování Solar Orbiteru ke Slunci v lednu 2021. Na Ústavu fyziky atmosféry jsme pro Solar Orbiter vyvinuli modul Time Domain Sampler pro měření elektromagnetických vln v okolí sondy. Toto je jeho záložní kus, který by byl použit v případě, že by došlo k poruše na letovém kusu. Přístroj je unikátní v tom, že jeho palubní software dokáže identifikovat zajímavé kusy dat, které jsou potom odeslány na Zem. Za dva roky jeho provozu se podařilo naměřit několik desítek průletů sondy zdrojovou oblastí slunečních rádiových emisí. Slunce zkoumá i sluneční oddělení na Ondřejovské hvězdárně Astronomického ústavu Akademie věd. Sluneční aktivitu pozoruje pravidelně tzv. Sluneční patrola a radioteleskopy. Další přístroje, například spektrografy, se zaměřují na vybrané jevy, protuberance či sluneční erupce. Čeští sluneční fyzici se běžně účastní mezinárodních pozorovacích kampaní, kdy je vybraná oblast na Slunci pozorovaná jak velkými pozemními dalekohledy, tak družicovými přístroji. Taková data umožňují komplexní studium fyzikálních procesů, které stojí za sluneční aktivitou. Lidé zkrátka potřebují vědět, jak to na Slunci chodí, jak sluneční aktivitu předpovídat a jak se před negativními vlivy Slunce ochránit. ALMA je největší pozemní pozorovací přístroj současné astronomie a astrofyziky.
Podílela se například i na získání známého obrázku černé díry z centra naší galaxie. Kromě galaxií a vzdáleného vesmíru se ale zabývá i výzkumem Slunce. A to je tak trochu specifika našeho ondřejovského úzlu. ALMA totiž kromě té vlastní observatoře, která je umístěna v Chile v nadmořské výšce 5000 metrů, tak má celosvětovou infrastrukturu pro pozorovatele a výzkumníky, která se nazývá ALMA regionální centra. Jsou v Evropě, v Americe a v Asii. To evropské je rozděleno do 7 úzlů, jedno z nich je u nás v Ondřejově a je specifické právě tím, že se zaměřuje na výzkum Slunce a vedlo projekt pro výzkum Slunce s ALMou, který naučil ALMu vlastně sluníčko pozorovat. Slunce je naší nejbližší a nejdůležitější hvězdou. Ze Země ji sledujeme a studujeme odjakživa. Teprve poslední desetiletí se ale o ní dozvídáme skutečně víc.